Ahoj lidi, já jsem Erozečka a dneska si tady zahrajeme Minecraft. Bude to toto jenom krátký video, protože jo, nemám dost času. Ale určitě udělám i další a další díly, dokud neporazím Enderdraka, což se můžete těšit ještě na hrozně moc dílů. Protože Enderdraka nikdy neporazím. Ale jo, určitě někdy jo. Akorát si musíte prostě počkat, no. Teda, trošku jsem se začala stavit barák, protože jsem už točila jedno video, akorát mi nějak stoplo a prostě to nechci prostě tam dávat, takže jsem si udělala nějak to video. Ale teďka vlastně tady stavím si svůj barák. A Ježiši Majra, to je úplně Taky už nemám dřevo. Jo, dám si sem postel. Jsem byla ve vesnici si natěžit postel. Teda, no, vzít postel prostě. Tak jo. Nipec. A prostě nemám nic. Tak to je jedno. Jsem líná si jít vážně, jsem vážně tak líná si jít dojít pro kameny. A jo. Pojď sem. Tak jo. Peří. A jo, asi jdem těžit. Ale čím když mě to prčit? Jo, říkala jsem, že v tom videu, že vlastně nebudu, že tady bych chtěla postavit most, abych nemusela furt plavat sem a tam, protože je to docela jo, otravný. A nemám ten enchant, co vám jakože dává takový to, já nevím, takový to, že můžete chodit po vodě, že děláte na vodě led, ale já vím, že je to takový. Hotovo. A můžu jít těžit. Tak jo. Tam za strom stačit nebude. Jdem na tenhle. A potom veme už žádný, protože mě to těžení nebaví. Tak jo. Hotovo? Tak a teď jdem zpátky, protože tak, prostě tak. Jdeme zase zpátky a tam asi nebudeme zatím dostavovat ten barák. Asi zatím jenom uděláme styky a to dřevo, aby jsme mohli